Ahoj, já jsem Poky. Ahoj, já jsem Kamas a už druhým rokem studuju na sportovním gymnáziu Ludvíka Daňka. Já čtvrtým a obě jsme hráčkami juniorek U9. Rádi bychom vám představili starou halu, kde trénujeme v dopoledních i odpoledních hodinách. Zápasy hrajeme normálně na nové hale, ale z důvodu kvalifikace mistrovství světa ve futsale se na ní nemůžeme jít podívat.